Michal Kavalčík, moderátor Frády Jukis, herec, babič, muzikálový zpěvák, zhovman. Tak ho zná většina. Přiznám, že pro mě bylo překvapení, když jsem zjistil, že jezdí elektromobilem. Navíc stejným modelem jako já Hyundai Ioniq Electric 28 kWh. Při jednom setkání na rychlo nabíječce v Brně jsme si povídali a přitom stihli nabít obě naše elektroauta. Když se Michal rozmluví, je k nezastavení. Michale, proč ses rozhodl pro elektromobil? Po elektromobilitě jsem pokukoval velice dlouho, od roku 2018, ale pořád jsem se v tom neuměl zorientovat. Líbí se mi filozofie, líbí se mě životnost a záruka baterie, dle výrobce až 8 let na pokles o 20%. Tí po skončení záruky v případě výrazného poklesu kapacity se baterie dá použít v úložišti energie, takže je tato možnost se mě na tom líbí. Co se auta týče, Tesla investice do ní byla pro mě raketa, takže jsem hledal jiný vůz střední třídy, takzvaně na začátek. Pokukoval jsem po dojezdu 200-250-300 km a aby auto bylo rozumné je cenově. Zvolil jsem Hyundai Ioniq Electric 28 kWh, modelový rok 2019. Tehdy se vědělo, že za chvíli bude faceliftový model. Takže cenově auto vyšlo dobře a navázal jsem spolupráci s ostravským autosalónem Hyundai Rally. Kolik měsíců a kilometrů máš za elektrovolantem? Od září 2019 mám na jeto 51 000 km. Jezdit mě baví. Kdybych neměl elektromobil a platil, drahou, naftu, tak tolik kilometrů bych určitě nenajezdil. Na začátku jsem využíval čit od Čezu, kdy za měsíční paušál se dalo neomezeně nabíjet. V tu dobu jsem navíc jezdil opravdu hodně. Pořád mě baví se seznamovat s autem. Baví mě i pauzy při nabíjení, kdy si dám kafíčko, vyřídím e-maily. Za 15-25 minut, kdy se baterie nabije na potřebnou kapacitu si zařídím spoustu pracovních záležitostí. Prostě využiji čas. Co ti elektromobilita přináší? Je to úplně nový pohled z pozice řidiče. Byl jsem zarytý turbodízlák. Moje všechny vozy byly turba, měl jsem rád zátah turba a vyznával jsem naftáky. Chtěl jsem šetřit, nafta byla o 5 korun levnější, takže jsem měl pocit, že šetří mi jak životní prostředí, auto má přece DPF, tak svoji kapsu. Ne, nešetřil jsem. Kaž elektromobil mě přináší úsporu. Za 50 tisíc kilometrů jsem ušetřil cca 90 000 korun jen za pohonné hmoty. Elektromobilita mě přinesla je úplně jiný zážitek z jízdy. Kdo neseděl v elektromobilu a nezažil, na jakém principu funguje, okamžitá akcelerace, okamžitý výkon, kdy neřadí šata auta je fakt okamžitý, tento nemůže srovnat se spalovákem. Akcelerace a okamžitý výkon, to je prostě na elektromobilitě bomba. Musím potvrdit, že plynulost a akcelerace elektromobilu je návyková. Nedávno jsem musel jet 10 let starým navčáčkem. Měl jsem pocit, že jsem se vrátil v čase o 15 let. Všechno najednou strašně moc trvá. Zmáčkneš plynový pedál. Nějaké lanko se natáhne. Otevře se klapka. Přečerpá se nafta někam. Provede se zážeh. Pak je teprve pomalá akcelerace. Měl jsem pocit, že něco je špatně, všechno je pomalý. V elektromobilu slovo pomalý neexistuje. Odezva je hned. Jaké jezdíš nejčastější trasy a kolikrát na nich nabíjíš? Nejčastěji jezdím trasu Praha, Valašské Meziříčí a zpět. Praha, Valmez se dá jet v létě s jedním nabíjením v Brně. V Brně nabiju na 150 kW nabíječce od Pre, Pražská energetika, do zhruba 90% a pak dojedu zbylých 140 km do Valmezu s dostatečnou rezervou. V zimě to je trošku horší. Díky topení a nízkým teplotám venku musím ve velkém meziříčí na MOLCE takzvaně cucnout na CCA 60 km na cestu do Brna. V Brně opět napřed doplním do skoro a valím do Valmezu. Nebo, počkej, jinak, v zimě bych do Brna na jedno nabití dojel. Ale musel bych jet tak max stovkou. Já normálně jezdím po dálnici CCA 120 km lomítko H, když vidím, že mě dochází baterie, tak samozřejmě snížím rychlost. Jednou jsem to neodhadl a musel jsem jet po dálnici kolem 70 km lomít koha, což bylo trapný, smích, při menší rychlosti bych i v zimě dal Praha, Brno na jedno nabití. Ale nepořizovali jsme si elektromobil, abychom jezdili stovkou, že jo. O kolik minut déle ti trvá cesta elektromobilem do Valmezu? Ano je to bohužel trošku delší, v létě mi čas naskočí cca o max 35 minut, pořád to ale je pro mě úplně v poho. Velké pozitivum také vidím v tom, že díky rychlosti kolem 120 km lomít kohá jezdím daleko bezpečněji. Ty časy, kdy jsem pelášil po D1 radši nebudu říkat jakou rychlostí, jsou pryč a peněženka je opět plná. Těch pokud bylo fakt hodně. Jak trávíš čas během nabíjení? Pracuji, vyřizuji Marily. Živí mě také produkce videí, takže stříhám videa, dělám grafiku pro moje e-shopy. Jdu nakoupit. Nesedím jen tak pro nic za nic v autě. Vidím... Že se ti elektromobil opravdu vyplatí. Jezdíš bez pokut, během nabíjení pracuješ, takže vyděláváš a ještě ušetříš na provozních nákladech. Kolik kilometrů si ujel nejvíc na jedno nabití? 241 kilometrů, v létě při 25 stupních venku, takže v ideálních podmínkách. Ale na rekordy si nehraji. Elektroauto prostě používám, jak potřebuji. Vždy mě pobaví fotky na Facebooku, když se někdo chlubí dojezdem Joniku třeba 295 kilometry. Já ale padesátkou po okreskách jezdit nechci. Můj maximální dojezd podle palubního počítače byl letos 269 km, asi mám lehčí nohu než ty. Nebo spíš nejezdím tolik dálnice. Řekneš, jakou celkovou úsporu ti elektromobil přinesl? Skoro 90 tisíc jen za pohoné hmoty plus cca 15 tisíc rozdíl v ceně za servis. Takže elektromobil se určitě vyplatí i po finanční stránce. Jediné, co se měnilo během servisu, byl kabinový filtr. Žádný olej, žádná výměna baterky, žádné nové brzdové destičky a já nevím co ještě. Při servisu mě nepřekvapilo opotřebení brzd. Hodně totiž využívám brždění či zpomalování rekuperací, takže neopotřebovávám brzdy. Jonik má rekuperaci velice jednoduše vyřešenou páčkami pod volantem. Skvělá věc, tak by to měla mít všechna auta. Ale je pravda, že minimální používání brzd mělo za následek to, že mě při posledním servisu museli čistit brzdy, kotouče byly zrezlé a brzdy pískaly. Kdo to měl poslouchat, smích, na jaké problémy při nabíjení a provozu elektroauta narážíš? Parkování spalovacích aut na nabíječkách. Je to nekázení řidičů, kteří blokují nabíječky přesto, že je místo dobře barevně označené na zemi červenou, modrou nebo zelenou barvou podle poskytovatele nabíjení. A když je na místě dodatková cedulka, že místo je určené pro nabíjení elektromobilu, tak tam stejně zaparkují klidně přes noc, protože mají pocit, že nikdo ten elektromobil zrovna dneska nabíjet nebude potřebovat. Ale, už se to lepší. Je větší povědomí o elektromobilitě a potřebách nabíjet. S tím naprosto souhlasím. Za dva roky, co používám elektromobil vidím posun ve vnímání elektromobility a potřebě nabíjet. To, někdy snad záměrné, blokování nabíječek je však nejproblematičtější. Vem si to, když přijedeš a máš málo v baterce. Jednou se mě stalo, že jsem z 5% přijel do Brna na rychlo nabíječku, tam stála nabitá Tesla bez aktivované notifikace o ukončení nabíjení, konektor zamknutý v jeho autě. Po 50 minutách týpek přišel k autu no, co ti mám říkat musel jsem mu vysvětlit slušnost při nabíjení, smích, to jsou prozatím ty problematické zkušenosti, které asi nemám jen já. Na místech vyhrazených provozíčkáře také nikdo neparkuje. Učme se od sebe slušnosti, respektu. Sám upozornuji řidiče na špatné stání na místě pro nabíjení elektromobilů. Každý může k informovanosti přispět. Hlídáš si stav baterie, udržuješ stav nabití mezi 20 a 80%, jak je mezi elektromobilisty rozšířené? Přiznám se, nejsem vyznavačem těchto teorií nesmím pod 20, nesmím nad 80. Mně to připadá nelogické. Ne v tom, že to nemá logiku, ale v tom, že budu využívat auto, které jsem si koupil, vlastně z 60% kapacity baterky. Jako proč? Jenom proto, že se budu bát, že degradace baterie bude víc než 3 nebo 5 nebo já nevím kolik procent. Ne. Prostě nabíjím podle potřeby, a když jedu delší trasu a potřebuji nabít na 94 což je v případě Jonitva maximum na rychlonabíječce, tak nabíjím. Přes noc nabíjím z 230 V zásuvky. Na cestách nabíjím na rychlonabíječkách. Toto máme stejné. Když potřebuji nabít, tak prostě nabíjím. Věřím, že výrobci baterií mají její životnost dobře ošetřenou. Na baterii je 8 let záruka na pokles kapacity o 20%, není se čeho bát. Technický vývoj jde dopředu. Myslím, že nám klidně budou v budoucnu měnit baterie na počkání. Takže nabíjím tak, jak potřebuji a procenta neřeším. Spokojený Michal Kavalčík se svým elektromobilem u prenabíječky v Brně, majitelé elektroaut si nyní musí pořídit více čipových karet nebo aplikací, aby mohli nabíjet na různých stanicích. Kolik máš čipů? Mám dlouhočit od Česu a k tomu mám čipy E, ona pre. Z české energetické závody čipem využívám hustou síť rychlonabíječek po celé čl R. U E, on nabíjím většinou na ultrarychlé nabíječce ve Vystrkově. Velmi častým hostem jsem na pre ultrarychlé nabíječce v Brně. Čipem pre nabíjím samozřejmě také v Praze například, u nabíjecích lamp. Během parkování si prostě za tři hodiny nabiju. V tomhle systému nabíjecích lamp vidím velkou budoucnost. Pre má však nabíjecí síti v dalších městech. S rozvojem sítě nabíjecích stanic Mol samozřejmě nabíjí my tam. Mol stanice jsou dobře umístěné kolem dálnice. Nebojím se říct, že když je možnost nabíjení zdarma, tak toho využiju, již zmíněný Mol nebo Lidl prostě nakoupím během nabíjení. Jak se díváš na zelenou energii? Energie ze slunce nebo z vody je energie, kterou bychom měli více využívat. Pro nabíjení bych preferoval jakousi garanci, že nabíjená energie je zelená energie. Tím by se propojila lokální bezemisnost elektromobilu s čistou energií pro baterie. A cenově? Z mého pohledu 1 kWh pro nabíjení by mohla stát kolem 5 korun. To by pomohlo rozvoji elektromobility, levnější provoz v porovnání s benzínem. S jakými předsudky ohledně elektromobility se setkáváš? Snažíš se je vyvracet? Nejčastější věci, které slyším od benzínáků a navťáků jsou, že nikam nedojedeme, a že to nemáme kde nabíjet, když týpkovi řeknu, že v Praze je 50-60 nabíjecích stanic, nebo že na D1 jich je, teď nevím kolik přesně. No prostě hodně, tak mě nevěří. A když přidám, že jsem nezůstal nikdy vyset kvůli vybité baterii, tak to už je na týpka moc. Nevěří. A další věc, slyším, že elektroauto hoří týden to je prostě absolutní nesmysl, kterému se dobře zasměju. My ale vždycky dobře pokecáme, řeknu jim svůj názor. Další otázku, kterou dostávám je, co uděláš s baterkou po 8 letech, po skončení záruky? Že prý následná likvidace baterie je finančně daleko náročnější, než likvidace spalovacího auta lidi prostě neví, že baterie elektroauta najde další uplatnění v úložišti energie, pokud by kapacita nedostačovala na běžný nájezd. Myslím, že za pár let bude vývoj ve využití baterií tak daleko, že baterie budou mít svůj druhý bezproblémový život. Mám pocit, že předsudky, které si řekl, jsou často výsledkem zbytečné obavy z něčeho nového. Nové je např, že auto nabíjíš klidně z klasické 230V zásuvky, neliješ do něj benzín. Jak hodnotíš nabíjecí infrastrukturu v ČR? Republika je podle mě dobře pokrytá nabíječkami. Severní cesta na Moravu z Prahy přes Hradec Králové by však chtěla posílit. Ale věřím, že se blízká na lepší časy. Spousta lidí má pocit, že kompletně zajistit 50 kW nabíječku je finančně na pohodu. Pokud vím, tak jeden stojan stojí asi půl milionu, takže to není levná záležitost. Tato cena nabíječek je asi také částečnou brzdou rozvoje elektromobility. HPCCCS nabíjecí konektor na ultrarychlé nabíječce v Brně nejsi ve vaší branži trošku za exota, když jezdíš elektromobilem. Moji kolegové samozřejmě občas utrousí poznámku, že mají v kufru balíček baterií duracel s růžovým králíčkem tak pokud bych chtěl, že mě jedno balení dají, kdybych zůstal na D1 stát. Já to beru tak, že tyto vtípky k tomu patří. Vzpomínám si na dobu, kdy snowboardisté přišli s prknem a ližaři si říkali, že se toto nemůže chytit. Provozovatelé z nechtěli snowboardisty pustit na svah nebo na lanovku kvůli tomu, že prknou ničí svahy a lanovky. Dnes je snowboard olympijský sport. Elonovi Muskovi se před mnoha lety smáli, když řekl, že chce být největším výrobcem elektroaut na světě, Lidi si tlukali na čelo. A koukejte, kde dneska kluk šikovný je. Tesla rozhýbala elektromobilní svět. Všichni ji teď následují. A to je fajn, ne? Nedávno mě fascinovalo video z Kalifornie, kde je 56 nabíjecích stojanů pro Tesly na jednom místě. To je budoucnost, to je prostě pecka, 56 stojanů. Kdybych byl multimilionář, udělal bych taková místa v Praze, Brně, Ostravě, postavil bych tam nejlepší restaurace na světě. Všichni by se tam zjížděli se spalovákama, aby si udělali selfiečko u této mega nabíječky. Vidím v tom budoucnost, ostrůvky elektromobility budou. Myslím, že cena půjde do pár let dolů. Už není doba, kdy za dobré auto je třeba dát milion na půl. Je to dobrý, je to na dobré cestě. Jaké největší dobrodružství si zažil s elektromobilem? Haha, tak to bylo díky mé neskušenosti. Se synem jsme jeli lyžovat na ještě a chtěli vyjet až nahoru. V Liberci jsem měl 15%. Teplota byla pod nulou. Nahoru jsme dojeli se čtyřmi nebo pěti procenty. Na parkovišti nebyla žádná nabíječka. Spoléhal jsem na to, že po skončení lyžování cestou dolů do Liberce narekuperuji nějakou energii a v Liberci nabiji na rychlo nabíječce. Jenže díky teplotě pod bodem mrazu po příchodu k autu po lyžování auto ukázalo 1%. Co teď? Risknout to a vyjet 300 metrů z parkoviště a rekuperovat cestou dolů a nebo nerisknout to a nevyjet? Začal jsem obcházet rozvodné skřínky na budovách. Jedna byla otevřená a byla tam zásuvka 230 V, naše vysvobození. Za 30 minut jsme dostali do auta potřebnou šťávu a v klidu sjeli do Liberce na rychlo nabíječku. Zážitek na celý život. Šílený. Slibuji, už to nikdy neudělám, mrkající obličeji. Tou zkušeností si prošel křtem elektromobilisty. Co by podle tebe elektromobilitě nejvíce pomohlo, aby se více rozvíjela? Velký boom elektromobility nastane, nebo spíš už nastává. Myslím, že do dvou let se budeme spalovacím autům smát. Jakmile auta dosáhnou standardního dojezdu 500-600 km, tak to bude teprve boom. Těch 500-600 km je podle mě hranice, kdy řidič svého dýzlového auta, který ujede na jednu nádrž 800 km, tak při zjištění ceny za kilometrů uzná, že elektro má smysl. Možná do 3-5. Odkaz. Let tady budou auta s dojezdem na jedno nabití těch 500 km, budeme je nabíjet do 80% za 30 minut, tato technologie přijde a bude to rychlejší, než si myslíme. Jsem optimista ve vývoji elektromobility. Mám takovou představu, že přijde doba, kdy lidi budou prodávat spalovací auta, protože cena a provoz elektroaut bude levnější, než cena a provoz spalovacího auta. Nikdo ta spalovací auta nebude chtít, protože levnější bude koupit si elektroauto, které nabijeme ze slunce nebo z ekologicky vyrobené energie. Ta doba přijde. A pak se budeme všichni smát. A nakonec, jaký bude tvůj příští elektromobil? Jonik v bude na jaře na prodeji. Ne, že bych s ním nebyl spokojený, je to skvělé auto. Ale pro moje potřeby dlouhých tras chci elektroauto s delším dojezdem. Líbí se mě nová Hyundai Kona Electric, pokoukávám po Škoda ENY AQIF. Vydám se směrem dojezdu nad 400 km. A to budou zase nové zážitky, dvojité VAU, smích, Michale, přeji ti, aby ti tvůj další elektromobil sloužil stejně dobře jako stávající Jonik v Electric 28 kWh. Vím, že i přes zdánlivou malou kapacitu baterie se Sionikvem dá bez problémů kamkoliv cestovat. Ty si to ostatně potvrdil. Jsem rád, že ukazuješ cestu, že to jde a je to na dobré cestě. Díky moc za propagaci elektromobility. A ti to dobře jezdí, tiše, plynule, bez lokálních emisí a s dobrou akcelerací.